Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u věšteckého pohlazení. Vítám všechny své nové odběratele, vítám všechny své stálé odběratele. A mám tady už připravené anděle Hvězdného Avalonu a já se pomocí nich podívám, o co bychom měli vlastně rozšířit svůj úhel pohledu na to, co se nám v životě děje. Je to taková vlastně kořenící směs v tuhle tu chvíli a já vybírám druh koření, který mi prospěje k mé životní situaci. Tak, bude to nějaká směs koření, anebo to bude něco více druhového, něco, nebo jednodruhového, směs je více druhová, něco jednodruhého. Tak uvidíme, uvidíme. No tak vyjde ho. Vemajel. Splátka negativní karmy. Vám ho můžu ukázat. Nezapomeňte, že všechny témata z těchto karet najdete i na Redbubble a dají se objednat šátky, trička, šaty, hrníčky, obrázky. Tak pokud by někdo chtěl a třeba s tímhle zarezonoval, tak si můžete pro sebe pořídit. Vemajel, splátka negativní karmy a periskop. Tedy to, co se mi děje, to je splátka. A proto to, co se děje, přijímám úplně a zcela. Bez výjimky. Nicméně přečteme si kartu. Chráníš se, ochraňuješ druhé, rozdávej z nevyčerpatelného zdroje bohatství, máš na to. Věnuj svůj záměr nejvyššímu dobru a následuj svou vizi. Chyby, které děláš, jsou splátkou negativní karmy, nemáš na výběr, jsi pod periskopem. Tady říká mi to, že ať stojím, kde stojím, ať řeším, co řeším, nemám na výběr. Jsem pod drobnohledem vyšších sil, které sledují můj každý krok, mé každé rozhodnutí. Jestli jsem v souladu se svým srdcem, nebo nejsem v souladu. Jestli jdu svou cestou, anebo dělám ústupky a kompromisy a ty mě svádí z mé cesty, anebo jestli jsem dost pokorný a jsem na cestě, která sice není mou vysněnou, ale podřizuju se vyššímu plánu a s pokorou zůstávám na té cestě do té doby, než se mé podmínky vylepší a já budu moci zaujmout své postavení někde jinde. A právě proto, že stojím někde, kde nechci, někde, kde není moje vysněné místo, tak mohu s pokorou vyčkávat, můžu dělat nutné kroky k mému osvobození, ale zároveň spolupracovat s velkým duchem, třeba i na plánu druhých lidí. Já splácím negativní karmu. Ne jejich, ale svou. To, co já jsem udělal špatně v minulosti a nevěděl jsem to. Třeba jsem byl ještě v období nějaké nevědomosti. Možná jsem se vysmíval druhým lidem, vysmíval jsem se jejich moudrosti. Možná jsem udělal nějakou věc, kterou jsem udělat nechtěl. Možná jsem někoho urazil, možná jsem někoho napadnul, možná jsem někoho okradl. Možná jsem něco si nárokoval, co nebylo mé. Možná jsem udělal tisíc a jednu věcí, které nejsou košer a teď je období, kdy vlastně splácím a to, že se mi nedaří, je tou splátkou toho, co jsem vytvořil negativního. A to pořád hovořím jenom o současném životě. Nejdeme tady do pole minulosti, minulých životů, ale spíš karmy jako ve smyslu těch skutků v životě tady a teď. A i chyby, které děláš, jsou splátku negativní karmy, znamená, že
Tvé naladění na sebe samotného může být mylné ve smyslu, že tě to dovede k mylnému anebo špatnému výsledku, i když jsi měl dobrý záměr. A opět je to splátka té negativní karmy. Že pokud by si měl čistý stůl, tak to všechno vyjde a je to v pohodě. Ale protože ten čistý stůl nebyl, tak si spotřeboval výjezd drobky a zařídili to tak, že to, co žiješ, jaký volby si udělal, tě nedovedli ke kýženému výsledku, ale dovedli tě naopak k něčemu, co si vůbec nechtěl. Proto Vemajel říká, že máš věnovat svůj záměr nejvyššímu dobru a následovat svoji vizi. To znamená, ty máš nějakou vizi vytváříš uvnitř sebe, ale ten tvůj záměr nemůže být čistě sobecký, mně se musí vést dobře, ale musí být daný do placu. Ještě to musí přinést dobro někomu jinému nějakým jiným způsobem. A na to musím brát zřetel. Tam musím rozšiřovat ten svůj úhel pohledu. K čemu to bude dobré druhým. Ku příkladu. A nebo, protože věnuju svůj záměr nejvyššímu dobru, mám skutečně v záměru někomu tím pomoci? A nebo čistý záměr vznikne tak, že si připustím, že v tom není nic pro druhé. OK, je to záměr podporující pouze mě. Tak to je. A já teď se obracím k vašímu já a žádám ho, aby můj plán podpořil, pokud je v souladu se všemi ostatními. Protože aby to nebylo prosazování nějakého svého plánu na úkor druhých lidí. Přičemž my tam nemusíme mít vhled, my vůbec nemusíme tušit, že to může někoho poškodit, ku příkladu. Proto se vlastně obracím k tomu, co mě přesahuje. Aby to posoudilo, jestli je to dobré nebo ne, a když to nevyjde, ta má vize, ten můj plán, zřejmě to nebylo v zájmu vyššího dobra. A já to nemusím zkoumat a nemusím zjišťovat proč. To bude obrovská úleva, když si řeknu OK, jdu dál. Rozdávej z nevyčerpatelného zdroje bohatství. Máš na to. Nehovoří o tom, abys rozdal všechny svoje peníze, které máš. Možná jich máš hodně, tak možná potom jo, ale tady se hovoří spíš o potenciálu člověka, o jeho vlastním potenciálu, který je v něm skrytý. A já ho potřebuji začít žít, ten svůj vlastní potenciál, sdílet svoje světlo, svoje nadšení, svoji lásku, svoje zaujetí, svoji energii ve prospěch všech. A z něho můžu dávat. Samozřejmě hlídám si hranice, abych nepřečerpal třeba svůj nějaký limit, protože musím zohledňovat i svoje potřeby, ale aby se nestalo, že vlastně si jenom budu hájit svůj píseček a na to okolo se nepodívám. Chráníš se, ochraňuješ druhé, mi v tuhle tu chvíli říká, jak hodně důležité je ten pocit té ochrany, že mám ochranu, ochraňuje mě ze zhora, ochraňuje mě můj anděl strážný a můžu dávat ochranu. I duchovní ochranu. Můžu se za někoho pomodlit. Můžu někomu něco hezkého přát. I to je způsob ochrany, než když na něj budu myslet bezlivě. No, takže Vemajel je
tady, abychom si rozšířili úhel pohledu na to, co teď aktuálně žijeme a co tam máme ještě zohlednit. No a my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kuckova, Eva Mózešová, Libušan, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.